dělá dobře. Hej, co pak seleš? Jdi dobře aspoň. Romana. Hej, nesel tam. Do brdele, vstaň. Romane. Už na mě koukat si budno. Ale jak ukážky jsem telefon. Já to nahrávám tudíž. Tak tady to nechutanství. Minimálně jakýho 13. řádu. A teď mi řekni, čím se utřeš. Jenom ty jsi prasák. Hej, jsem kličil nějaký pes, ty vole. Klidu se vysedu. To máš už jít nechat. Ne. To nejde. Ještě tady já to ukážu mojí matce, vole, jaký se jdeš na záhonkách. Hej, drejme si. Hej, to ukážu. Asi někam jinam. Co? To není asi na tu pod.